Josef Dohnálek a jeho fešný Citroën C2 nachystáně na start proti času v CC. Jedná se o populární vítězem se stal Josef Dohnálek, Citroën C2 VTS. Takže to je vítězná trojice jezdců, třídy E1H 16 kubických centimetrů. První a třetí Citroën a druhé místo Volkswagen Golf. Děkujeme, gratulujeme.
Prvé miesto Jozef Dohnálek. Gratulujeme. E1H do 1600 kubických centimetrov a trojica najlepších v tejto triede v hodnotení českej trofeje. Jozef Dohnálek, Lukáš Tomeček a Miroslav Šuster. Blahoželáme. Na upravy GTI Austin
Ježíš, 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 Ježíš,